Tak to vím, vole. Aha, no tak je to tam. Hráli tady, tak teďka druhý rok budete na druhé straně, my už tam hrajeme 8 let. Jo. Takže Petr asi záru teda? Poslední? Jako v bráně? Až gola, ne? Jo, no jasně. Můžu předvat gola. Mě škoda záru. Jsem hrozně dobrý. Ještě jednou, v klidu, dobrý. Ještě mu tam někdo, ať má komu dát. Dobře. Nekecej, Sašo, ty vole! Jdeš? Ne. Pár dojmů nějakých, jako, jak jsi to viděl, jako na hřišti. Bude to našim klukům, jo? No, vyhrajem, dopředu jsem se nedostal. Balon taky ne, ale... Balon taky ne. Máme. Bacha, bacha, dejme. To je moucha. Zakončený, stačí. Já jdu. Dej mu to, to je ono. Hezky. A jdete tři. Dám to. Já jdu.